A je financi. Teď jsme osvětlovali, takže už můžete fandit našim předskokanům. Řidič je tedy sám ředitel celého závodu Martin Křička, strůjce Dřevícké lávky a vlastně náčelník nás všech. Tak teď vidíte první výměnu, tak jak by to měli soutěžící udělat. Ideálně neměli by se dotknout. Tak teď jak to udělat, ta lávka je poměrně úzká. No, skoro přes samozřejmě, že můžete dneska jiný systém. Úplně jsme se ukázali nebo ukázali. Ty obejmout a pak se to přetahuješ, víš to. a už se veze. Nejdej se. Tak Mariana Suchy, tak já si pokládám, že nebude chtít, úplně se namáče. A to dává dvojici rychlou. Michal už se natočil dopředu, nebo je nejkratšího času přejezdu lávky. Že by se nevykoupali? Teď se tam těžko já jsem myslela, že zvolí variantu na zvoneček. To znamená, že by Michal podlezl mezi nohami Martina, ale to je právě podlezl zvoneček, takže ne, zvolili to jinak. Uvidíme, jak si budou tuto výměnu vychutnávat naše soutěžící už za několik málo okamžiků. Teď už to vypadá, že se zdárně dostalo do cíle. Tak takhle to nebylo vypadá. To bude máme to tady za minuty a 10 vteřin. Pokud to závodníci zvládnou rychleji... Vykoupeš, vole! Ale možná se neslyšíme, že když se na druhé straně koupaliště, tak Honza, který sedí v tuto chvíli na trakaři, říkal, jestli mě vykoupeš, vole. Vole, není nic prostého. Ale je pravda, že to říkal. Co v polovině? Je to na zvoneček? Ne, není to na zvoneček, je to přelesně. Systém tedy. Podobně jako měli naši předjezdci. Teď je to sedmi, Jsme ve čtvrtině trasy, já se jenom podívám na průběžný čas. 40 vteřin. No. ono je, že se také ten správný balans, protože i ten sedící se vlastně musí snažit vyrovnávat. Velmi záleží také na rychlosti výměny. Ono je těžké být na začátku, kdy vlastně ještě není nastavena ta laťka. Protože samozřejmě motivací pro další závodníky bude to, že už budou znát časy dosažené před nimi. Motivován a jednak uvidí třeba různý styl výměny. Na druhou stranu naši soutěžící měli hodinu a půl na to, aby trénovali a aby vymýšleli ty správnou strategii. Což jsme tady s trakařem nezažili. Ale trénoval tady někdo předtím? Viděli jsme, že Díl začal s trakařem, já jsem jenom přišel plovoucí. Já nikoho to neviděl. Plastové kouly musí dělat, aby něco bylo do pohybu. Já musím chodit na školu. Aniž by se namočili. Utíkej! Tak to šli dole, tak se na to vzpomíná. Já úplně nějaký holky, a to je Tak tohle je docela fofr. Uvidíme, jak se chlapcům povede výměna. Teď je to na zvoneček, dočkala jsem si. Já ještě zmíním, než Jakub nasedne, tak zmíním pro vás, kteří jste přišli na poslední chvíli na Dřevíckou lávku, už vám nebylo vydáno
nebo nebyly vydány anketní lístky, protože máte možnost se tady dnes zúčastnit ankety, která má za úkol od vás zjistit nejpřesnější typ, jak dlouhá je plovoucí dřevíčká lávka. A v případě, že jste tento anketní lístek neobdrželi a chcete se zúčastnit, tak stačí přijít sem na pódium, je zde odložený kyblík, do kterého se potom anketní lístky dávají. Mezitím tady hlásím, že Kuba s Matoušem dosáhli poloviny trasy, už se zase vrací zpátky. No a tady na tomto pódiu také tady máte možnost si ty anketní lístky vyzvednout v případě, že jste ho neobdrželi u pokladny, odpovědět, vyplnit a s vyhlášením výsledků celé lávky také vyhlásíme nejpřesnějšího typaře. Odměnou vám potom může být letenka na vyhlídkový let. To byl pěkný systém. Vracíme se zpátky tedy na lávku, protože chlapci mají asi dobrý čas, že Tome? Já se podívám na mezičas. 1,5 minuty, to je super. Ještě, aby nám nespadli. No, to je vynikající, to je vynikající. To je slušný výkon. Přátelé, minut. Nemusíš. Jak to? Nemusíš. Já ti totiž ruším vlny, to je hologramový plán, jak jsi v Itálii, tak se nám prostě malinko přerušilo skupení, ale na to není. Tak komu mám dát pohlavek? Těm spoluplážníkům v Itálii. Takže startuje třetí dvojice. Pára se ujala tady úkolu jakožto první části trasy. Byli řidiče. Mimochodem Bára je loňský vítěz dřevícké lávky. Kategorii žen. To může agentura, dostanou prostě prémie. Dívek a žen. Letos, přátelé, je to zvláštní, počasí je asi o 100% lepší a těch dívek tady máme mnohem nevědější. Loni tady byla zima, až skoro praštělo, až nám skoro zamrzal bazén. Krásně došlo k výměně u třetí soutěžní dvojice a pokračují tedy směle v trase. Je pravda, že pravděpodobně dámy na východě Čech a okolo Dřevíče obzvlášť mají rádi extrémy, to znamená, že kdyby sněžilo a koupaliště bylo zamrzlé, tak by přišli a soutěžili. V momentě, kdy máme téměř letní počasí, tak se dámám prostě nechce. Máme soutěžní pár na druhé straně, tady v polovině trasy. Směle vyrazili nazpátek, zatím jsme neviděli žádný karambol a já mám takový pocit, jako kdyby tu ani diváctvo nebylo. Buď to se zatajeným dechem sleduje, a nebo jsme je zapomněli upozornit, že by klidně mohli i podporovat jednotlivé soutěžící. Jo, klidně křičte. Můžete křičet třeba Nebo... Jo, nebo pískat. Ano, nebo pískat, ano. Výměna se podařila. No, nekřič ho. Pošpoukli si jenom nožky. Jaký je čas, Tome? Dobře. No, ale jeden je v neopren. To nevadí, já stejně nevidím. A konečně se ozývají fanoušci. Ano, správně. Teď se tady připočítávají trestné vteřiny, protože došlo k dotyku, ale to naše časové... Okusili teplotu řevíckého koupaliště Tak šup na kolečko. Budete pokračovat. To už. Ještě jsou za váma další. Už to spadli. Tato disciplína stává ukončenou. V momentě, kdy závodníci s trakařem skončí ve vodě, není možno pokračovat. Ale ten neopět... Viděl na kolečko. Důležité je si posadit na ten trakař tak, aby byl vidět na kolečko. To znamená, to je rada pro závodníky, spíše si lehněte, ať řidič vidí na kolečko, dnes jede z trasy. To byl velmi rychlý start další soutěžní dvojice. Michal už to má zmáknuté jakožto Domácí borec, jasně jako přeskoukám taky. Vypadá to, jako kdyby to tady chlapi trénovali. Půl minuta. Pohodlně se usadit a jdeme dál.
No je slušný styl, ten běh. I útočka byla velmi rychlá. Myslím si, že tím získali chlapci slušný náskok. Teď tedy ještě v polovině nestratit čas zbytečně při výměně obou borců. No je to mírně přes minutu, ještě mají šanci mít nejlepší čas, ale to by muselo být hodně rychle v tuhle chvíli. A ke konci jedného zrychlení zlomyslně dostali ten dáreček v podobě koupající dvojice. Začátek začíná být velmi legrační, tak uvidíme, jak to bude pokračovat. To kluci pojali jako show. Možná to bude klaunská show, to jsem chtěl říct, no. A už jsou na trase. Víš jo, už se mě. Tváří se velmi soustředěně oba dva. A vypadá to, že chtějí útočit na zatím nejlepší dosažený čas. Uvidíme. Jsou v polovině lávky, ve čtvrtině celé této disciplíny. Teď tedy výměnu zvládnout. Ona ta druhá výměna už bude o něco snazší, protože už přeci jenom... Tak teď se to zase maličko promítlo jako launiáda, i když se to tak ze břehu může zdát. Pánové to už berou opravdu vážně. No, držme jim palce. Ela, hop. Velmi rozvážně teď tedy řidič veze svého pasažéra. A to nás ještě čeká cesta na svět. Zdá se, že o vítězi této disciplíny už začíná být rozhodnuto, nechci být tedy špatným poslem. Já myslím, že ten rozběh po výměně byl tak pomalý, že těžko už pánové ohrozí dvojici, která zatím dosáhla nejlepšího času přejezdu. Nicméně těch disciplín je víc, takže zatím není nic ztraceno. Ano, ještě může být všechno. Tak se nám vrať. Trakas je nahoře, tak já si myslím, že klidně můžeme pokračovat. Je to byla jenom odbočka, tak to je zase návrat k té klauniáně. Ano. Nový způsob výměny, který jsem slyšel tady. Každopádně to byla ta, jak ty říkáš, odbočka, ještě si odskočil se osvěžit. Aby zatím byla možnost, aby se nekoukali na ty lidi, a hlavně by se neplet, když se mění.